Takže ahoj, dneska si s Kiki připravíme nový takový rychlý recept na takovou osvěžující limonádu. Můžete si ho udělat taky doma. Můžete si ho udělat taky doma, není to vůbec nic složitýho. Budeme na ní potřebovat nějakou nádobu, v který tu limonádu budeme dělat. Potom nějaké sirupy, které jsem přes léto ukazoval, to znamená smrkový, šípkový, šeříkový, případně med. Budeme potřebovat jako hlavní sortiment citron. Máme tady listy. Trýmovníku. A máme tady sodovku, máme už ji vychlazenou, takže až to budeme mít slitý, tak potom eventuálně můžeme přidat ještě led, ale taky nemusíme, protože ta sodovka už je nachlazená. A já chci jenom říct, že ji tam nedáme úplně celou, protože aby se nám to rychle rozkazilo, aby jsme to mohli vypít. Takže tam dáme zhruba tak do jako litr. Takže to jsem chtěla říct. Tak spust. Tak jo, takže já vezmu mlahev. To na prkínko zatím, no i když zase hned, takže vezmeme citron, ale dáme ho tam jenom půlku, když toho bude půlka. Budeme hlavně dávat pozor na prsty, protože ty jsou hned pryč. Ty se do limonády nedávají. No tak, dám tam to větší, tohle je trošku menší. No a teďka vlastně vymáčknu do toho, teď tam nebude zatím voda, ale vymáčknu to. To je docela tvrdý. Takže teď to máme vmáčklý a až to domáčknu, to je za chviličku, tak se to tam zase hodí, aby se to víc ještě to chuť, protože to není úplně celý vymáčklý, takže se to takhle otevře. Tady takhle. A teď se to tam normálně hodí. Aha. A teďkon se tam může třeba přidat tyhle ty listy. Takže to se ukrojí jenom tahle ta špička. Může to být rýmovník, může to být máta, může to být meduňka, všechno, co se pěstuje doma v květináči. Já teďka si odskočím a ukážu vám, jak vypadá... A takhle to rozkrojím třeba. Jak vypadá rostlina rýmovníku. Tak vydržte. Takže rýmovník je tady ta rostlina, která nám vytváří takové lodyhy s takovými chlupatými lístečky sametovými. A jak říkám, je to podobný meduňce, je to podobný trošku mátě, ale spíš tý meduňce. Takže my se přesuneme zpátky k výrobě limonády. Takže teď jsme dokrájili, já jsem to nakrájela takhle na malý, může to i jako na jakýkoliv. A jako, aby se to ochutila, tak je to dobrý, tak je to tam hodně. No, teď to. A teďka přidáme jedno z toho, co si tady vybereme. Šípek, třeba med, anebo smrkový syrup. Takže, co tam dáme? Co chceš? Chtěla jsi smrkový třeba... syrup? Jo, tak smrkový. Tak budeme vyrábět smrkovou limonádu. Takže my jsme si vybrali smrkový syrup, který jsem už ukazoval na YouTube, jak se vyrábí. Je to vlastně z čerstvých smrkových jehliček. Macerováním přes cukr se vlastně vyrobí takovýto syrup, který může mít až hustotu, dá se říct, medu. No to jo. Tenhle ten je poměrně hustý a měl by být hodně zdravý, měl by obsahovat hodně vitamínu C, takže se dá trošku ten cukr prominout, protože to Cčko by mělo být hodně zdravý, zvlášť v období, kdy už není venku tak hezky a příroda nám neposkytuje tolik Cčka, takže ten sirup je vlastně uchované Cčko na zimu. Tak já tam zatím dám, třeba zatím jednu žíci. Bude tam nutno asi dát dvě. Dej dvě. Ale když to nebudeme dělat celý, tak zatím uvidíme až... Podle chuti se to samozřejmě dodá. Podle toho, jak hodně chcete sladký, jak hodně chcete i tím smrkem vlastně trošku aromatický. Přední mi z toho. Tak. Kuky nahoru. Ať to nepřeleš. Ať to neleš někam jinam. Tak, to se klidně může stát, že člověk kouká dolů. Tak, zkusíme, kolik máme v lahvi. Ještě trošku nalejeme, aby to byl zhruba litr. No tak ještě trošku. Tak a vidíme, jak nám tam vzniká krásná bílá taková limonáda, která by měla působit svěže a měla by být v podstatě hned k pití. Takže teďka se to ochutná a podle chuti se doplní, může se doplnit jak citron, tak se může doplnit ten syrup a v podstatě fantazii se meze nekladou.
Takže v závěru nás ještě napadlo, že jsme tady měli připravený ovoce, takže tam můžeme hodit i osvěžující melon. A je to baby melon. Je to baby melon, takže ten by měl být i dobrý, takže ten tam mrskneme taky, on tomu dodá takovou svěží tu vůni a tu chuť. Dáme tam třeba... Tak, my jsme samozřejmě museli dodat, ano, dáme tam 4 kousky melouna, museli jsme ještě samozřejmě dodat trošku toho syrupu, protože ta chuť nebyla úplně 100%. A ještě ukážeme jednu věc, aby to bylo hodně barevný, počkejte si chvíli. No. Takže? No a teď se nás napadlo, že aby to bylo prostě barevný, takže tam můžeme dát kostičky ledu a je to pís hezky barevný. Žluto, zeleno, červeno, modrý. Když se to potom dá do skleničky pod každýho kousek, tak to určitě bude působit i hezkým barevným dojmem. Tak a já se těším. No a teďka vlastně na ochutnání nalejeme náš výtvor. Máme hotovo. A nalejeme ho na ochutnání. Bohužel nám už léto trošku končí, ale... Přesto se tato limonáda dá udělat kdykoliv, kdekoliv. A zbylo je nám i tolik. Rozhodně to dodá osvěžení v horkých letních dnech anebo po velké námaze. Takže na zdraví.